Tohle vás vystřelí do nebe. Vepřové výpečky, kedlubnové zelí, bramborový knedlík. Jdeme na to. Na pánev hoďte kousek sádla odhadem 50 gramů, na to přihoďte 150 gramů na kostičky nakrájené cibule a smahněte ji do zlatova. Přihoďte 400 gramů na kostky řízlého bůčku i z kůží a 400 gramů na kouskovaného plecka. 10 česneků na proužky, sůl, ale pořádně, pepř s citem a kmín podle chuti. Teď to hezky necháme zatáhnout. Podlijeme decinkou 2 vínem, necháme lehonce odvařit a šustím do trouby. Pečeme do pěkně tmava, aspoň tak to mám rád já, aby kůžička křupala a tuk se rozpouštěl na jazyku. Takže si dobu a stupně přizpůsobte podle sebe. Teď se vrhneme na zelí. Na sádle necháme zesklovatět 1 cibuli a lžičku kmínu. Přihodíme 2 lžíce hrubé mouky, 2 minutky proháníme v hrnci, přidáme 3 nastrouhané kedlubny, přilijeme 3 decky vody ze zdi, sůl, pepř. Když je uvařeno, tak po 15 minutkách osladíme podle chuti, stejně tak okyselíme octem. Jdeme na knedlíky. 1,5 kg vařených a nastrouhaných brambor typu C osolíme 1 lžící soli, dáme 1/4 lžičky muškátového květu, 1 vejce, 250 g hrubé mouky, 250 g polohrubé mouky. Vypracujeme do kompaktního těsta, rozdělíme na 8 kousků, vyválíme 8 knedlíků, hodíme do vařící vody, dejte pozor, ať se nepřicucnou ke dnu, vaříme 15 až 20 minut, po uvaření vyndáme na prkenko a necháme odpočinout. Opečené maso vylovíme a dáme na střídačku. Šťávu z masa vyvaříme na tuk, pokud jsme maso podlévali, a zaprášíme moukou, hladkou. Někdo to nedělá, já ano. Nenutím vás, neodrazuju vás od toho. 3-4 minutky smažíme v tuku, pak zalijeme vodou, lepší je ale vývarem nebo bujónem. Dosolíme, dopepříme, kdo chce, předsedí. Necháme pár minut probublat a konec hry. Teď to všechno naskládáme na talíř. Když to vidím, tak mi tečou sliny. K tomu dobré vínko nebo pivko, každý podle svých preferencí, přeju dobrou chuť, jestli chcete, dejte tip na další recept, fotra u plotny najdete na YouTube, Instagramu, TikToku, sdílejte, odebírejte, lajkujte, nic to nestojí, u dalšího videoreceptu, čus.